Já se musím věnovat Lachtimu, chtěl teda reagovat na jeho video. Nehodlám jenom tak jako přihlížet zpozdálí, jak mě někdo disuje a můj Instagram, tak nerozpoutalo by to další válku? Prostě mu to všechno prochází, prostě nechci být močál. Tady si shrneme všechny klejmy, které na mě udělal náš krásný pán Vajdy. Koukáte na moje video, ne na jeho. Takže kdo mi prostě nechce věřit, tak nemusíte a běžte si k němu. A ukážem si, co je realita a co si náš pán Vajdy trošku vymyslel. K tomu tady odhalím, proč to se chvíli videjko natočil. Jo, tak jsem vlastně tomu dnešního videa a dneska tady máme takovou válku dvou youtuberů lomeno moderů na GTA CZSK scéně. Jedná se o Vajdyho a Lachtyho. Ještě než úplně začnu, tak oba dva jsem kontaktoval a dělo se opravdu hodně zajímavých věcí a dejme tomu, že jsem přišel na opravdu velice zajímavé shady, ale opravdu shady praktiky, takže vám řeknu, u koho ty shady praktiky jsou. Už takhle za začátku vám řeknu, proč by jsem nedoporučoval ani asi u jednoho nakupovat peníze do GTA Online. Každopádně pojďme se takhle rychle v tomhle videu podívat na tu kauzu. Na celou kauzu jsem narazil úplnou náhodou, protože mi YouTube algoritmus doporučil video ničím odvané účty GTA Online od tvůrce Arceus Čech. Pokud jsem to přečetl špatně, omlouvám se. Každopádně v popisku tohohle videa máte odkaz na to video, takže se běžte podívat, má to necelých 6 minut, je to zajímavý a vlastně ukazuje tam ze svého pohledu, proč modované účty ničí GTA Online. Každopádně my si o tomhle taky uděláme video v budoucnu a budeme se bavit o inflaci v GTA Online. Teďkon, aby jsem se dostal teda už k tomu beefu mezi Vajdym a Lachtym, já je oba nesleduju, na tenhle ten beef teda koukám jako úplně nezaujatá osoba, ani jednoho z nich jsem dlouhodobě nesledoval, občas jsem viděl, že někdo vydává na český scéně nějaký videa, každopádně v té době já jsem na YouTube prostě moc nekoukal, nekoukal jsem na GTAčko, sám jsem ani tolik natočil, no ale tak jsem si pustil obě dvě videa a udělal jsem si z toho nějaký závěr a dejme tomu, že jsem probádalo nakupování penězí u nich přímo na Discordech a nebo vlastně jakou službu vám oni nabízejí. Tykon, co se v těch videích řešilo. Jako první věc je, řešili se nějaký ukradený náhradovky, ukradený videa. Tohle se tady řešit nebudeme, na YouTube to dělá každý a dejme tomu, že pokud tohle to děláte, pokud máte aspoň ty náhradovky vlastně jako by kradený a trochu upravený, tak to dejte do popisku toho videa, což oba dva teda údajně mají, takže OK, jste to mají. Potom pokud kradete videa, nemáte k tomu souhlas, tak tomu tvůrcovi, od kterého jste to vlastně ukradli, mu přijde upozornění a vám může dát copyright strike. To je dost riskantní věc, ale necháme to na nich, to tady řešit nebudeme. Potom nějaký pomluvy, žabomíší války, falešní konverzace, bla bla bla. To taky úplně řešit nebudeme, protože k tomu nemáme úplně nějaký důkazy. Já bych tady dneska chtěl řešit modované účty. To je to, co se mi úplně nelíbí, co vidím jako velice shady business a něco, co obou dvou vydělává a jde vidět, že oba dva si chtějí přetahovat takzvaně zákazníky. Rychle začnu. Já jsem navštívil oba dva Discordy. Jediný Discord, na kterém jsem zůstal, je Vajdyho a na ostatním Discordu, který je Lachtyho, když dám přidat se, tak už tam nejsem. Každopádně já jsem si to prošel, nemám tady bohužel natočený záznamy, protože jsem si to procházel na telefonu a v té době jsem si to nenatočil, protože jsem si myslel, že proč by mě zabanovali. Obou dvou jsem napsal, takže já mám pocit, že za to může to, že jsem obou dvou napsal. Takže velký palec nahoře Vajdymu, že se mnou komunikoval a nějak se k tomu jakoby vyjádřil, což naprosto beru. Každopádně jsem se napojil na Discordy kluku, kde tyhle služby nabízejí. U Vajdyho jsem ban nedostal, ale k Lachtymu se nemůžu napojit, to jsem tam ještě byl. Dokonce jsem si psal ticket, jak můžu vidět vlastně, kde si ty peníze můžu koupit a tak podobně. Mají na to samostatný Discord, takže OK, ale už tam nemůžu jít. Já si myslím, že za to může to, že jsem obou dvou napsal, Vajdy mi odepsal, úplně v pohodě, všechno. Lachty mi neodepsal, ale je zvláštní, že jsem zabanovaný jak na tomhle tom Discordu, tak na hlavním Discordu Lachtyho. Takže je to zvláštní, nemůžu se na oba dva napojit. Proč mi to všechno přijde extrémně shady? Takže Vajdy mi odepsal, chápu, nechce z toho dělat nějakou velikánskou dramu. Já jsem se optal, jestli by se k tomu nechtěl nějak osobně vyjádřit, ale úplně nechce. Chápu to, chce si dělat GTAčko, takže to tady budeme respektovat. Každopádně oba dva vědí o tom, že tohle to video dělám. Možná jsem to video měl udělat a až potom jim napsat, ale chtěl jsem nějak vyjádření obou dvou stran, to úplně nemáme. Pojďme se podívat na to, co mě přijde extrémně divný.
První věc je to nakupování teda penězí do GTA Online, je to shady business, já vám to osobně nedoporučuji u nikoho, i kdyby to byla free služba, tak bych to asi nikomu úplně nenabízel, nebo spíše já jsem v minulosti dostal nabídku od jednoho vlastně chalana, který modoval, že hele, můžeme udělat to, že každou sobotu nebo neděli budeš fanouškům zdarma rozdávat peníze. Já říkám, hele, budu si muset brát jejich účty, nechci tohle mít na svědomí, potom někomu z tvýho týmu drbne, jo, pohádáte se, sebere Steam účty, Epic účty, rozprodá je a tak a dále, chápeme se, jo? Tohle se může stát, je to nebezpečný, nechtěl jsem to dělat. Já jsem si všiml, že oba dva mají nějaký TOS před nákupem. Jelikož vlastně prodáváte nějaký obsah, který porušuje TOS celkově té hry, takže je to docela zajímavý, že máte svoje vlastní TOS, ale chápu. Každopádně oba dva mají svoje vlastní TOS. No a tady Vajdy, což mě extrémně zarazilo, tak tady jsou podmínky nákupu. A první věcí je, TOS se posílají po zaplacení. Což je extrémně divný, je to extrémně shady, protože TOS jsou vlastně podmínky služby, kterou já si vlastně teď třeba kupuju, dejme tomu, že tohle je nějaká služba, kterou já chci využít, ale podmínky použití, nebo spíše podmínky využívání, se já dozvím až po zaplacení, jenomže pokud já tu službu zaplatím, to znamená, že s těma podmínkama souhlasím. Já nikdy nemůžu dostat podmínky té služby po tom, co ji zaplatím. Já ty podmínky musím mít ještě dřív, než vlastně řeknu ano, souhlasím s tím. Takže extrémně shady je to, že my si nemůžeme přečíst podmínky celkově týhle z té služby, což je opravdu velikánský mínus. TOS se můžou měnit, což ano, to chápu, samozřejmě tohleto na to mají nárok, ale je to divný s tím, že si to nemůžete přečíst ještě před nákupem. Takže dejme tomu, že během nákupu ty TOS budou jiný, potom co to zaplatíte, se TOS změněj, třeba nemáte nárok na peníze, no a takhle byste ukradli sami sebe. To jsem tady ještě dál četl a přišlo mi divný, je třeba při špatném poslání platby může být udělena pokuta. Na to nemají nárok, nemůžu vám udělovat pokuty, protože jelikož je tohle dost shady služba, a oni nejsou přímo asi nějaká firma, tak oni vám udělit pokutu takhle nemůžou. A za špatné provedení platby, za které třeba vy nebudete moc, tak by vám dali pokutu, což už nesměj. A jelikož vám neukázali TOS celý té služby ještě před nákupem, tak vlastně dejme tomu, že to není úplně legální českýma zákonama a dá se s tím extrémně dost hejbat v tuto dobu. Neneseme odpovědnost za ban způsobený používání módu nebo ostatními hráči. Jelikož vám musí namodovat účet, tak musíte použít módy. A oni píšou, neneseme odpovědnost za ban způsobený používání módu. Tím pádem se vlastně zřekli toho, že pokud dostanete ban, máte nárok na vrácení peněz, protože někdo použil modmenu. Takže oni použijou modmenu, ale vy souhlasíte s tím, hele hoši, v pohodě, i když jste použili modmenu, mě to nevadí, že dostanu ban. Chápeme se, je to extrémně divný. Vytvořím tiketu, souhlasíte s našimi podmínkami. Vytvořím tiket, souhlasím s podmínkami TOS, který uvidím až po zaplacení. Je to opravdu extrémně shady. Nalaďte ho Discordu, kam já se teď nenapojím, tak ty TOS máte rozepsaný. Každopádně nemůžu vám to tady úplně odvyprávět a proto jsem se rozhodl, že si založíme na Lehtého Discordu, jsou ty TOS vypsaný, já se to momentálně za svůj účet nedostanu, tak se tam pokusím dostat za druhý účet. Tak mi to u Lehtého píše, že všechny pozvánky jsou neplatné. Vyzkoušel jsem i další účty, vyzkoušel jsem to i přes telefon, takže vůbec to nefunguje, nevím co s tím je, takže se na to nemůžeme takhle přímo podívat. Každopádně ty TOS podmínky tam byly rozepsaný, měli to teda líp udělaný ty TOS podmínky, jak tady Vajdy. Každopádně i ty TOS podmínky, které oni tam měli, tak nebyly úplně legit. Taky tam bylo, že musíte spolupracovat, jo, musíte poskytnout tady údaj, aby vám tuhle službu mohli dát. Pak tam bylo něco o vrácení penězí, jenom pokud na to jakoby máte nárok, takže rozepsané nějaké tyhle věci, což už je zase jakoby plus pro vás, že to vidíte ještě dřív, než si to koupíte. Každopádně zase tam nebyla vůbec žádná záruka toho, že to do té hry dostanete, že to je 100% bezpečný a tak podobně. Tuhle jistotu vám nemůže nikdo nikdy dát a nikdo nikdy vám neřekne, hele, to 100% legit. Proč mi to přijde hodně shady u Lehtého, přesně se teda už nepamatuju ty 100% všechny podmínky, které oni tam mají vypsaný. Každopádně mi přijde extrémně divný to, že mě zablokovali, nebo že se tam nemůžu dostat. Byl jsem tam ještě přihlášený, byl jsem tam členem a teď to tady nikde, jak si můžete všimnout, vůbec nemám. Což je docela velikánská škoda, protože to nevrhá dobrý světlo vlastně celkově na Lehtého Discord a na tu Lehtého službu. Já tuto službu upřímně nedoporučuji ani u jednoho z nich, upřímně bych ji nedoporučoval jinde. Chápu, chcete si do GTA Online něco vydělat, tak tady utratíte 200, dostanete za to nějakých xxx milionů, ale zase si musíte uvědomit, za jakou cenu a kam všude svoje údaje poskytujete. Pokud teda tohle to už někdy uděláte, tak si aspoň změňte hned potom heslo. Ideálně by bylo změnit si všechno, ale to je takový složitější proces, který ne každý z vás bude chtít absolvovat. Každopádně mi přijde, že celková kauza je postavená jenom na tom, že hele, ty o mě mluvíš špatně, řekl si, že moje recenze na to, že já lidem namoduju peníze, není úplně jakoby dobrá.
dobrá, tak se zase někdo uhání tím, že hele, on říkal tohleto, ale nám tady píšou lidi, že zase u něho lidi dostali ban a on ty lidi, kteří dostanou ban, zase banuje a ty lidi mu nemůžou napsat, dostanou témat a takhle podobně. Když se podíváte, tak je to jenom vlastně souboj o konkurenci. Prostě se hádají o tom, ke komu přijde víc lidí a u koho si to víc lidí koupí. Každopádně pamatujte na to, že obě dvě tyhle ty praktiky, jak u Vajdyho nebo Lachtyho, jsou extrémně shady. Je to zvláštní módovaný peníze, poskytují službu, která porušuje TOS hry, jelikož vy jste si to nechali udělat, ještě jste za to zaplatili, vy porušujete ty TOS taky, vy v tom nejste úplně legit. No a jak už jsem říkal několikrát, tuto službu opravdu do GTA Online nedoporučuju. Ještě bych chtěl jenom obou dvou klukům připomenout, že ve světě se nám začíná rozjíždět takový zvláštní zákon, a to je o hackování lomeno modování, a dejme tomu, že už v několika zemích mají zákon, kde za tohleto půjdete jednoduše do vězení. Pokud tyhle služby nabízíte, půjdete taky do vězení. Pokud se tenhle zákon schválí u nás, tak dejme tomu, že pokud tuto službu budete opravdu dál nabízet, akorát si tím můžete zadělávat na velikánský problémy. Ano, herní studia a celkově herní vývojáři a všichni si tohleto chtějí pojistit, a opravdu věřte mi, že i tohleto je kybernetický zločin, protože pokud si říkáte, že není, že jenom tady dáváte lidem peníze do té hry a oni mají spoustu peněz, což je pravda, tak si musíte uvědomit, že furt Rockstar Games okrádáte, nebo celkově i Take-Two, okrádáte furt o zisk. Je to zločin, jako kdybyste prostě okrádali v reálném světě, jenomže tady to děláte online. Pro dnešní video to bude všechno, v dalším videu se podíváme na to, a proč je všechno kvůli modderům a glitcherům o dost dražší.